První školní den je vždycky velká událost, o to větší pro malé prvňáčky. Letos navíc poznamenaná pandemií koronaviru, Rychnovská základní škola Javornická otevřela 3 třídy a přijala na 70 dětí. Návrat je to velice příjemný, protože opravdu to bylo velice dlouhé a musím říct, že práce už mi hrozně chyběla s těmi dětmi, protože děti přinášejí hodně moc radosti a je to s nima prostě veselé a zábavné. Holčičky v krásných šatech, kluci často v přesně padnoucích košilích. Z očí malých školáků můžete číst velkou nervozitu. Mezi rodiči je vidět velká hrdost. Nejvíc jsem se těšila do školy na paní učitelku. Úkoly psát, počítat a číst. Já chci být jednou traktoristou. Pro mě letošní školní rok je obzvlášť výjimečný, protože jde do školy moje první vnučka Eliška, tak jsem se byla podívat, no a všem dětem přeju, ať se jim ve škole líbí, mají z toho radost a paní učitelkám přeju velkou trpělivost a to samé i rodičům. Ředitelé do poslední chvíle nevěděli, jak bude začátek školy organizovaný. Nakonec děti ani učitelé mít roušky nemusí. Školy budou fungovat ve zvýšeném hygienickém režimu. Prosíme rodiče, aby omezili svoje návštěvy ve škole na minimum, aby děti si pokud možno přebírali před školou a když už tedy musí navštívit školu, tak aby striktně používali roušky. Jarní vynucené prázdniny dokázali spojit učitele, děti i rodiče. Všichni si přejí, aby ten školní rok byl co možná nejdelší.